Ve čtvrtek 7. prosince jste měli možnost vidět v Domě kultury Ralsko volné pokračování úspěšného divadelního představení Pes Baskervilský, tentokrát s názvem Holmesiáda. Představení napsal doktor Václav Klapka a nastudovali jej herci z divadelního souboru Jirásek, kteří jako vždy pobavili a uchvátili publikum svým umem. Škoda jen, že návštěvnost nebyla tak obrovská, jak výborný byl výkon divadelníků. 7. prosince zavítal do Mimoně divadelní klub Jirásek s představením Holmesiáda. Já tady vítám Sherlocka Holmese a Watsona. Dobrý den. Dobrý den. Já vás chci poprosit, abyste se mi představili. Bylo by to možné? Já myslím, že mě každý zná. Sherlock Holmes. Kdo se skrývá pod Sherlockem Holmesem? Pod ním se skrývá člověk, který se jmenuje Klapka Václav. A Karel Bělohubý pod Watsonem, velice dobře skrytý. Nicméně vy toto představení nebudete hrát sami. Kolik členů má divadelní klub Jirásek? To vám neřeknu, ale v této hře hraje 11 lidí. Vy nevíte, kolik vás je? Vy jste se ptala, kolik má členů divadelní klub Jirásek. Těch je mnohem víc, ale nehrajou všichni v této hře. Tak něco mezi 30 a 80. 80. Já nevím, opravdu to se Ale v té pohybuje. hře hraje jenom 11. Vy jste tímhle s tím divadlem navázali na úspěšného Psa Baskervilského, který prostě měl úplně úžasné recenze, chodilo na něj spoustu lidí. Ještě ho hrajete? Jo. Ano. A ještě pořád je tak úspěšný? Jo. No, ano. O čem je Holmesiáda? Je to taková volná férie, která si hraje s motivy vzanými z Conana Doyla a z různých takových těch krvavých románů 19. století, takže se nám vyskytují takové postavy jako Drákula a Frankenstein, Jack rozparovač. a tak dále. No. To znamená, je to taková parafráze na detektivky 19. století. Kdo byl původcem, koho to napadlo, že budete pokračovat? Tak kostýmy byly ušitý, že jo. V podstatě byli jsme rozjetý. Někdo uměl už i nějaký text, který se hodil, že jo, tak jako nevyužijte toho, to by byla škoda. A jak dlouho trvalo, než jste to připravili? No to já nemůžu vidět, jak jsme to připravovali, no, tak nejdřív to musel napsat Vašek, že jo. To bylo asi za 14 dní. Asi za 14 dní, no a pak se to dělalo asi půl roku, nebo tak zhruba. Tak zhruba, zhruba půl roku. Zhruba. Kdy bylo první představení? Loni v dubnu. V dubnu loňského roku. A s takovou obrovskou návštěvností, jaký měl Pes Baskervilský? Jo. Ano. Jaké to je, když jezdíte takhle s divadlem? Určitě to děláte jako koníčka, nepředpokládám, že se tím živíte, nebo nevím, jestli se v dnešní době až tak úplně tím dá uživit. Ale jaké to je, když přijedete a prostě sejdou se lidi, jsou nadšení nebo nejsou nadšení? Když se sejdou lidi a jsou nadšení, je to skvělý. Když se nesejdou lidi nebo nejsou nadšení, je to... Tak se to ani moc nedovíme, víš. Tak se to ani moc nedovíme. Komedie je vždycky o tom, aby byla reakce lidí, no, že jo? Publika, to znamená, že musí přijít ty lidi, no. Vy jste tady hráli Psa Baskervilského, kolik se vám sešlo lidí v Mimoni? Já nevím, já když si sundám brýle, tak nevidím na metr, tak, ale... Já brýle mám i při představení, ale asi jsem tak, no, ne, já mám pocit, že tady bylo jako dost celkem. No, 80. Říkali mimonští, že na Mimoň tady bylo hodně lidí. Tak. Dneska máme trochu strach, nebo je málo prodaných lístků. Bojíte se někdy? Je to někdy jakože takový napětí, si říkáte, tak to odzkoušíme a pojedeme domů? Bojíme. Já ne, já jsem statečný. Tak to víte, že se dobře nehraje, když je přesilovka. Protože při komedii je lepší odezva, že jo, protože to se pak daleko uvolní, to se člověk uvolní a je to takový prostě přirozenější. Když není odezva ze sálu, tak má člověk pocit, že by měl přitlačit, že se něco prostě, že není něco v pořádku a většinou se to tak jako zkazí. Když se vrátím do historie, kdy vzniknul klub Jirásek? Roku 1926. Opravdu? A zakladatel? Zakladatel, no to Jirásek. Ne, pan Jirásek nám dal svolení pouze a že můžeme nést jeho jméno. Ale přestože vypadáme jako pamětníci, tak tohle si opravdu nepamatujeme. Ale my jsme měli letos výročí. Že jo, je 6, 1926, 80. 80 let. Jak jste slavili? Já tam nebyl. Já tam byl. Bylo to dobrý.
Oslavili jste to nějakým mimořádným představením, třeba z historie, co už si pamatujete, co už jste hráli? Naštěstí ne. Ne, Kdo by na to koukal, 80letý představení nějaký. Hráli jsme Holmesiádu. Tu jsme hráli. Jako Na na výročí, oslavu. na oslavu. Na oslavu, na výročí. To jsme hráli Holmesiádu. Kolik bylo her za tu dobu, co vy pamatujete? Tak já jsem byl účasten tak zhruba ve 30 hrách. Účasten. Jako jsem si zahrál. A kolik to je let? Od roku 1973. Já. Ty jsi díl. Já jsem díl No. 68. No. 68. To znamená, že když to spočítám, tak to vychází tak 1 hra na rok. Je to tak? Zhruba. Ale bylo mezi tím období, kdy se nehrálo a někdy se udělali 2 za rok. Jo. Takže jako... Ale zhruba. Průměrně. Jedna, Průměr. No. A všechno to jsou takováhle autorská představení, že si je opravdu vymyslíte vy, anebo jsou to někdy převzaté hry? Ne, my jsme hráli Shakespearem počínaje přes Čechova až po autorské hry. Nestroje. Jo, takže to, co se nám líbí. Co máte nejradši? Komedie, tragédie? No komedie, jako tragédie, on není hezký. Tragikomedie. Já mám nejradši tragikomedie. To je pravda. No. Takový ten hořký smích. Já mám radši, když je to takový jako živější. No. Tak No. samozřejmě tragikomedie je, řekl bych, více, jako já nevím, je sdělnější, nebo má víc co říct, hlubší taky. A těžší. Vy jste teď herci, nicméně někde určitě čerpáte inspiraci, chodíte sami jako diváci do divadla? No teď moc ne, není čas. Ale jo, chodíme do divadla, jako určitě bych řekl, že to je jako nadprůměrně proti jako běžnému obyvateli. Ale neřekl bych, že hledáme inspiraci. To ne. Spíš se jdeme taky pobavit a jako udělat si radost. No a hledá se sama, nebo koho napadne, že příští rok bude tahle hra? Tak to tak krystalizuje. Krystalizuje. No, pak řekne, pojďte, budeme hrát to. Jo, no a my jdem, no. Ne, ono tak nejde vždycky. Ale jako... Tak nějak vzájemná domluva. Vzájemná domluva. Většinou někoho něco třeba napadne, osloví, nebo má nějakou touhu něco udělat, tak s tím přijde, no a když je konstelace a je prostě většina pro, nebo to chce hrát, tak jo, tak se takhle. Jako nejsou to nějaký befely, nebo že by... No, Ani dramaturgický plán. to taky ne. To není jako nějaký cílený, to není. No a teď já si pamatuju, když se ve škole hrálo divadlo, tak největší zájem byl o princeznu. Tak jak vy si to rozdělujete? Vy to byly hrozný hádky tenkrát. No my se taky hrozně pereme o princeznu, ale nějak nám poslední dobou za princezna není dána, no. Škoda, no. Škoda. Lidi o hodně přijdou, Příště si dáme princeznu, Karle, slibuju. Jo. O 2 princeznách napíšu. No ne, tak vy jste si teďko napsal hru a jste Sherlock Holmes, No. takže vy jste vlastně ústřední postava. Tak vždycky to je tak, jako že já jsem si napsal hru, tak já si tam zahraju tu ústřední. Ne, to není pravda, jenom tak v 90%. Ne, není to pravda, není. To není pravda. Já jsem hrál jednu hlavní roli, bylo to krásné. Tak. Jednou za 30 let. Kecá, to záleží, ono to funguje trošku jinak. Prostě spíš jde o tu hru, ne o to, aby tam člověk perlil, jako, že on je hlavní figura a ostatní jsou přídržtašky, to ne. To nám nikdy, na to jsme si nikdy v souboru nehráli. Ne, víte, to mě spíš zajímá, když to píšete, tak přece jenom už se znáte, tak víte, ježiš, tenhle třeba bude v tomhle dobrý. Jestli mu to i nabídnete, nebo jestli se ten člověk o to přihlásí sám, teď musíte tu roli vidět přece, nebo já nevím, jak se to dělá. No tak tohle se psalo na tělo, že jo. To jsem věděl, pro koho to píšu, protože ty lidi znám. Ale není to vždycky tak. Není to tak vždycky. Až přestanete hrát tuhle hru, co bude další? Důchod Kromě důchodu. a vzpomínání na to, jak jsme hráli divadlo. Jak jsme byli mladí. Jak jsme byli mladí, no, uvidíme. Nebudeme to nejde takhle plánovat. Vy jste řekl důchod. K tomu mě napadlo, jakcí budou nástupci, jak se vychováváte nové nástupce? To nevím. Jestli je vůbec vychováváme, vidíš? To asi nevychováváme, to oni musí přijít sami. A u těch mladých, já nevím, jestli je zájem o divadlo. Nebo spíš já bych řekl, že kolem ty střední školy, a pak každý jde na vysoké školy a pak přijde rodina, kariéra
konec. Takže nikdo nechodí, jako já bych chtěl být hercem ve vašem souboru. No tak, Velice málo. Málo, Málo, málo. opravdu málo. Takhle, jak se to řekla, málo. anebo v těch 16, 17, ale prostě taková ta generace, jako třeba vy, to... Řekněme, že třeba přijde, já nevím, 10, by mělo chuť a z těch 10 zůstane jeden, jsme rádi, když se náhodou stane. Že? Podaří. No, ale to... Oni se vybijou na tom, na ty střední škole, udělají si radost No. a pak buď třeba, když odejdou študovat někam, tak buď hrajou tam, anebo už Nebo prostě přijdou, anebo prostě, k tomu přijde prostě, život no, a není čas. no. A stalo se vám někdy, že jste si třeba řekli, tak tenhle teda opravdu ne. To nebude on. Tak my to filtrujeme tak, že... Tak bychom to asi neřekli, ale možná, že to někoho napadlo, ale že by to nějak, Já že si by z toho myslím, byl problém, že to ne. filtrujeme tak, že když už někoho oslovíme, tak už máme nějakou představu, že by mohl. To znamená takový ty, opravdu ty dřeva, snad ani nevyzýváme. Já vidím, že už se nám scházejí diváci, takže já bych vám popřála, aby se vám to dneska opravdu povedlo. Už je tady hodně lidí, aby se to líbilo. A přeju vám hezký večer. Mějte se hezky, nashledanou. Děkujeme. To se neděkuje, to zkazíme. Jak Ale to se ne, já vlastně... děkuji za rozhovor. Jo, ne, děkujeme za rozhovor. No, jinak se říká cívní potvora. Ne, Ne, vrptejte podpory a vem tě čert. vem tě čert, Tak se říká. tak se říká. Teď se děkuje Když na někdo popřeje jako úspěch při představení. tak se neděkuje. Tak to herec je odpovídá vem tě čert. Ano, to je pověrčivost taková. Jinak by se to nevyvedlo. Tak já už nic říkat nebudu. Nashledanou.